Takže dobrý den. V tomhle videu si zadáme úkol na tento týden. Vaším úkolem pro tento týden si bude stáhnout aplikaci, která funguje podobně jako Word nebo Excel. Word na dělání dokumentů, Excel na tabulky. Někteří z vás asi mají doma Microsoft Office. Ten ale my používat pravděpodobně nebudeme, protože ho nemají všichni a je placený. My si ukážeme, jak stáhnout program, co je zadarmo. A pro tenhle rok všechny moje návody budou pro tady ten program zdarma. Nemám problém, pokud to budete chtít zkoušet dělat v tom Microsoft Officeu, ale pokud vám to nepůjde, tak si musíte taky stáhnout tady tu aplikaci. Jo? Takže teď v tomhle videu si řekneme, jak ji stáhnout, jak ji nainstalovat, kde ji pak v počítači najdu, jak ji otevřu, jak tam můžu teda si vytvořit ten dokument Word, jo? Což je jako text, nebo dokument Excel, což jsou tabulky. Otevřeme si Google, internetový prohlížeč před sebe. Během toho videa, kdybyste nestíhali to takhle rychle, jako to říkám, video si zastavte a vždycky to udělejte hezky postupně. Jo? Ne, že se na to vyprdnete, je potřeba, abyste to měli nainstalovaný, protože příští týden už s tím budeme pracovat. Tak. Otevřeme si Google a napíšeme LibreOffice. O-F-F-I-C-E. Takhle se přesně jmenuje ten náš kancelářský balík, který budeme používat. Ten si otevřem. První odkaz cz.libreoffice.org. Klikneme na něj, otevře se nám přesně tady ta stránka před nema a buď bychom mohli tady stáhnout nyní, nebo nahoře. Stáhnout LibreOffice. Chceme si stáhnout nejnovější verzi. Nejnovější verze je teď 7.03 a tady vpravo by se kliklo na stažení. Samozřejmě teď je tady Windows 64 bit. Je možný, že máte každý trošku jiný operační systém, ale převážná většina z vás by to měla mít takhle a ten počítač by to měl být schopný odhadnout, jaký počítač máte. Takže to bych na nic neklikal a stačí kliknout rovnou stažení. Jo? V tuhle chvíli by se mělo samo začít stahovat, pokud ne, musíme na to někde tady kliknout, tady nahoře na ten odkaz. Ono to chvilku potrvá, to stažení, takže já na chvilku stopnu nahrávání, hnedka se vrátím. Tak, už bychom měli mít staženo. Jednoduchá věc, je to jako když stahujete dokumenty na bakalářích. Buď to máte tady dole v liště, pokud ne tady, tak jsme si říkali, že to najdete ve služce, co se jmenuje stažené soubory. Takže, jak říkám, buď tady vlevo dole, nebo ve složkách, když si otevřete tady stažené soubory, se to jmenuje, tak tady to najdete. Já to tam nemám, protože já mám nastavený, že se mi to stahuje trošku jinam. Ale to teď nebudeme řešit, jo? Moje se jmenuje jenom stažené. Ale u vás to bude stažené soubory. Tak, tady si rozkliknu, jmenuje se to LibreOffice 7.03 Windows 64.msi. Není úplně důležitý, proč se to tak jmenuje. Ale když to chceme spustit, dvakrát na to poklepeme a začne nám samotná instalace. Nebudeme to nějak zbytečně jako rozebírat, jednoduše si dáme další. Tady byste si mohli nastavit, jestli si to chcete nastavovat sami, to je vlastní, nebo jestli prostě ať se to nainstaluje samo, dáme samo, takže typická. Další. Vytvořit zástupce na ploše chceme, aby jsme to nemuseli hledat někde po počítači, takže to necháme zakliknutý. A čekáme. Samozřejmě se vás to pravděpodobně zeptá, jestli to chcete opravdu nainstalovat, že to musíte potvrdit, dáte ano. Může se některým z vás stát, že to bude chtít, aby se přihlásili vaši rodiče, protože ty budou mít na počítači možnost tady to rozhodnout. Je možný, že vy máte zakázaný na počítači instalovat aplikace, takže by tam možná se museli přihlásit rodiče pod svým účtem, ale jinak je to dobrý. Jo, tady jenom potvrdíme. Podívejte, jede to úplně samo, není potřeba do toho nějak zasahovat. Mezitím si řekneme, proč by se u některých z vás budou muset přihlásit rodiče. Je to tak, že vy máte třeba na počítači víc uživatelských účtů, jako ve škole. Na jeden počítač se může přihlásit víc z vás, různý děti nebo já jako učitel. A doma to můžete mít podobný. A každý ten člověk, co se tam přihlásí, má nějaký, takzvaně se tomu říká oprávnění.
Jo? Takže vy nemusíte mít oprávnění a instalovat aplikace. Takže by to měl dělat takzvaně, se tomu říká administrátor. Neboli člověk, co má oprávnění instalovat ty aplikace a měnit věci v počítači. Jo? Takže pokud vám by to náhodou tady vyskočila tabulka, že se musí přihlásit ten administrátor, tak se tam rodiče musí přihlásit na svůj účet. Tak, mezi tím nám tady doběhla instalace, dáme dokončit. Tak, jo, aby se projevily změny, musíme restartovat systém. Já dám ano, já dám ne, ale vy si dejte doma ano, jo, aby se vám restartoval počítač. Já dám ne, protože potřebuji tady dodělat to video. No a teď, kde najdeme LibreOffice? No tak buď ho můžeme najít na ploše, někde, já ho budu mít přesně na druhé straně, tady, jmenuje se to LibreOffice, a nebo ho můžeme najít tady dole v lupě, dáme LibreOffice, napíšeme a vyskočí nám aplikace. Je jedno, jak to budete dělat. Já doporučuji tu lupu tady dole. Tak, když si ho otevřu, nejdřív se mi to celý načte. Tak. A zobrazí se mi takováhle aplikace. A teď, co tady můžu dělat? Buď můžu si tady dát nahoře otevřít soubor a otevřu si nějaký soubor, co už mám uložený někde v počítači. A nebo si tady dole můžu vytvořit úplně nový soubor. Jo, jako dělali jsme to podobně ve škole s Microsoft Officem. Taky jsme tady dole napsali Word a dali jsme tam prázdný dokument Word. Tady to je trošku jinak, tady místo toho, abych otevřel jenom ten samotný Word, ono se to tady nemenuje Word, ale místo toho, abych ho otevřel, tak otevřu celou aplikaci LibreOffice a tady vlevo si vyberu, jestli chci textový dokument, to je jako Word, sešit, to je jako Excel na tabulky, anebo prezentaci, to je jako PowerPoint na prezentace. Jo? Vypadá to velice podobně, jdou tam dělat podobné věci. Není to úplně stejný, takže když umíte už s Microsoft Office, Word, Excel, PowerPoint, ještě to neznamená, že budete umět všechno i tady. Ale budete to mít mnohem jednodušší. Tak, předvedeme si třeba, jak bych si otevřel tady textový dokument, kliknu na to. To je nějaká nápověda, to odkřížkujeme. A vidíte, že to vypadá velice podobně, jako když máme otevřený Word ve škole. Akorát, že tady se to nemenuje Word, ale když se podíváte tady nahoře, tak je to LibreOffice Writer. Jo? Jako writer od slova write, jako psát. Jo? Takže je to nástroj na psaní. A v následujících týdnech si budeme ukazovat, teda budete dostávat úkoly a budu vám ty úkoly dávat pravděpodobně pomocí videí, ještě se rozhodnu. A bude to přesně tady v té aplikaci. Jo? Takže pokud máte doma tu Microsoft Office, je možný, že to bude vypadat trošku jinak a úplně vám to nepůjde, takže si všichni stáhněte tuhle aplikaci a vaším úkolem na tento týden je ji nainstalovat. Když se zastavíte u jakýhokoliv problému, prosím vyfoťte ten problém, nebo zavolejte rodiče, ať vám s tím pomůžou a klidně, pokud nebudete vědět, pošlete mi to, já vám s tím pokusím se pomoct na dálku. Jo? Přemýšlím, jestli to je úplně všechno. Mělo by být. Takže tento týden do pátku, to bude do pátku 4.12. je vaším úkolem jenom nainstalovat tuhle aplikaci. To je všechno. Takže naslyšenou.